A toto téma teď ještě podrobněji probereme s dalším hostem, a to s Vítem Dostálem, analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Pane Dostále, co bylo podle vás hlavním cílem této evropské cesty Angely Merkelové, kdy si dala takový politický maraton a během tedy 6 dnů zpovídala 15 státníků? Naslouchat. Myslím si, že tím hlavním cílem bylo naslouchat tomu, co si myslí jednotlivé členské země o dalším pokračování budoucnosti Evropské unie. Navíc to tur vlastně ještě pokračuje, protože kancléřka se bude ještě setkávat s dalšími zeměmi. Podle některých komentátorů Angela Merkelová zastínila nejen během této cesty i předsedu Evropské rady Donalda Tuska. Opravdu můžeme tuto nejmocnější ženu Evropy brát taky jako nejdůležitějšího představitele Evropské unie? Jaký má význam Angela Merkelová pro Evropskou unii? No tak Angela Merkelová je samozřejmě představitelkou nejdůležitější, největší a nejbohatší evropské země. Proto je jasné, že jakákoliv dohoda na evropské úrovni se neobejde bez jejího souhlasu nebo bez souhlasu Německa. Já si myslím, že není úplně na místě poměřovat to, kdo je aktivnější, jestli Merkelová je víc aktivní než Donald Tusk a ten zase je aktivnější než Jean-Claude Juncker. Oni všichni mají trošku odlišnou úlohu a musíme pamatovat na to, že Evropská unie je stále projektem členských států a v tomto ohledu je na místě, aby se vlastně nějaké té iniciativy chopil některý členský stát, nikoli tedy Donald Tusk, který přece jenom má i tu vůli členských států vykonávat. Přístup Angely Merkelové k uprchlické krizi, velké téma, které ji uškodilo v oblibě nejenom v Česku, ale v Česku tedy ve výrazné míře, kdy na ní má většina lidí nepříznivý názor. Dokonce list Die Welt píše o tom, že i Putin je tu v Česku oblíbenější než Merkelová. Co stojí podle vás za tímto číslem? 2/3 Čechů tedy mají na Merkelovou nepříznivý názor. Není to trošku odtržené od reality? Nepřeceňují Češi trošku vliv Merkelové na fungování Evropské unie? Anebo taky potažmo na uprchlickou krizi? No, myslím si, že to je odstržené od reality, ale spíše v tom nepochopení její úlohy v celé uprchlické krizi, kdy je jí dáváno za vinu to, že snad uprchlickou krizi způsobila. Přitom ona byla ta, která od počátku usilovala o nějaké efektivní řešení. Myslím si, že do toho čísla, které připadá na Českou republiku, se bohužel nebylaze přispěli i někteří čeští politici, kteří neustále opakují, že Merkelová je jedním z původců uprchlické krize, že situaci nezvládla, že je to jakýsi arcilotr evropské politiky. Ta její vítací politika ji nicméně ublížila taky v oblíbenosti v Německu a taky ve straně. Jak se tam stojí s oblíbeností aktuálně? Jakou má ve své zemi teď aktuálně důvěru? Jak se vyvíjí ta důvěra třeba? Tak tam byly vidět určité pohyby. Na druhou stranu ona se drží v číslech, které by který český politik mohl závidět. Stejně tak v její vlastní straně neexistuje žádný relevantní protikandidát či relevantní oponent. Je pravděpodobné, že znovu vyhraje německé volby. Celé to uvažování o tom, že Merkelová je někde na konci s dechem, je znovu jakási česká chiméra, která se podle mého názoru úplně nesetkává s realitou v Německu. Mluvil jste o volbách v Německu. Je podle vás úspěch na mezinárodním poli pro Angelu Merkelovou důležitý i proto, aby si upevnila svou pozici v Německu? Tak samozřejmě, že je to jeden z důležitých elementů její práce, čili pokud se jí nepodaří být nějakým důležitým hráčem
i v těch evropských jednáních, tak taky to může poškodit. Nicméně to je už jakási samozřejmá součást práce německé kancléřky, čili neviděl bych to nic výjimečného. A jak se na tom stojí aktuálně Merklová ve své straně, protože i tam měla problémy kvůli svojí politice uprchlické krizi? No, jak jsem zmiňoval, neexistuje žádný relevantní protikandidát proti ní, čili nemyslím si, že by tam byla nějakým způsobem ohrožena, jakkoliv se prostě nějaké spory uvnitř té strany u tak toho, že váhavých problémů objevily, stejně jako spory s koaličními partnery. Pojďme se ještě vrátit k počátku té uprchlické krize. Jak vlastně zaznělo to pozvání Angely Merklové a kdy padlo přesně? Protože ono se potom často dezinterpretovalo, jak v médiích, tak na straně těch pozvaných tedy uprchlíků se dezinterpretovalo toto pozvání. Můžete to upřesnit, jak to bylo tedy? No, tam je důležité si uvědomit, že v době, kdy kancléřka řekla, že syrským uprchlíkům utíkajícím před válkou je zapotřebí pomoci a že Německo takovýto čin zvládne, tak v té situaci už většina, nebo alespoň polovina těch uprchlíků, kteří jsou dnes v Německu, už v Německu byla, že došlo k jakému si nekontrolovatelnému pohybu uprchlíků z Maďarska. Jednalo se sice o krok, který byl nečekaný, předem nekonzultovaný s řadou evropských politiků, ale na druhou stranu to byla situace skutečně několika hodin, ve které jednoduše zvítězil jakýsi humanitární instinkt, který kancléřka Merklová v tomto ohledu má. A pane Dostale, já vám děkuji za analýzu této situace a děkuji vám za návštěvu ve studiu, po telefonu návštěvu. Hezký večer. Hezký večer.